kočka je jedním z nejzáhadnějších a nejkrásnějších stvoření na této planetě. Kromě toho, že je příjemnou společnicí, v našem životě plní i hlubší, duchovnější roli. Když se o nás kočka otírá, dává nám tím najevo, že nás uznává jako svého šéfa nebo chce jíst. Avšak tím, že se kočka o nás otírá, se chce s námi zejména podělit o její astrální sílu. Doslova nás chce potřít svojí kouzelnou mocí. Kočky mají na náš život pozitivní vliv, ať už si to uvědomujeme, nebo ne. Chrání nás a často zabrání zlým duchům, aby se dostali do naší blízkosti. Kromě toho také ochraňují náš domov před negativní energií, která by se pokoušela k nám nenápadně proniknout. Dokonce vyhánějí i tu negativní energii, která v našem příbytku působila už déle. Nyní se podíváme trochu blíže na způsoby, kterými nás kočky ochraňují před jinými než fyzickými hrozbami. Duchové a působení temné duchovní energie. Když kočka v našem, a tedy i v jejím obydlí spozoruje nějakého ducha, začne ho sledovat a honit a bude chtít zjistit, co tento duch v našem domě vlastně hledá. Pokud naše kočka bude mít pocit, že je ohroženo její teritorium, bude se pokoušet tohoto ducha vyhnat působením svého energetického pole. Zažili jste někdy pocit, že vaše kočka vidí něco, co vy ne? Podle nejnovějších vědeckých zjištění naše předtucha nemusela být daleko od pravdy. Věda totiž tvrdí, že kočky, psy a někteří jiní savci mají schopnost vidět ultrafialové záření, díky čemuž vidí svět úplně jinak, než jak ho vidí člověk. Lidské oko umí vnímat jen to světlo, které se nachází ve spektru od červeného po fialové záření. A vlnová délka UV záření se nachází vně tohoto viditelného spektra. Lidská čočka je stavěna tak, že brání pronikání UV záření do oka, čímž zabraňuje dopadání UV záření na sítnici. A vědci si ještě donedávna mysleli, že většina savců má čočku podobnou té, kterou má člověk. Potom však prozkoumali její stavbu u některých mrtvých savců, včetně koček, psů, opic, ježků a fredek. Během zjišťování množství světla, které čočkou proniká až k sítnici, dospěli k závěru, že někteří savci, u kterých jsme si donedávna mysleli, že UV záření nevidí, ho ve skutečnosti vidí. Takže pokud se kočka ve vašem domě stále vrací na stejné místo, často je strnulá či nervózní, nebo upřeně hledí do prázdného prostoru, je pravděpodobné, že vycítila přítomnost nějaké špatné síly či ducha. Pokud máme podezření, že se nás naše kočka svým chováním snaží upozornit na působení této temné energie, dovolme jí, aby se zdržovala na těch místech a zákoutích v domácnosti, kam ji to opakovaně táhne, a provedla tak svoji roli malého exorcisty. Na vyhánění špatné energie z našeho příbytku můžeme také použít očistný rituál vykuřování. Spalme listy šalvěje bílé a kouř roznesme po celém obydlí. Kletby. Kočky mají ve své moci také zrušit kletby a uřknutí. Na našeho domácího mazlíčka se můžeme dívat jako na bránu,
přes kterou proudí enormní množství kosmické energie. A tato pozitivní kosmická energie nakonec vždy eliminuje působení jakékoliv negativní či temné příhody, která se mohla v minulosti v našem domě odehrát. Začněme si proto lépe všímat, na kterém místě naše kočka se dává nejčastěji. Právě přes tato místa proudí obrovské množství energie. Kočky velmi často sedávají v takzvaně geopatogenních zónách, a to na místech, kde se například pod zemí nachází silný proud podzemní vody. Kočky se na těchto místech cítí bezpečně a pohodlně. Nicméně bylo již několikrát prokázáno, že delší a pravidelné zdržování se na těchto místech mívá u lidí nežádoucí fyzické a duševní účinky. Málo co odbourává stres tak účinně, jako když si na chvíli sedneme k naší kočičce, hladíme ji a tulíme se s ní. Možná to zní jednoduše, ale její fyzická blízkost nás opravdu dokáže zbavit značné dávky stresu a úzkostí. A ještě něco. Je dokázáno, že předení kočky má léčivé účinky a působí taky proti bolesti. Stačí, abychom si předoucí kočku položili na bolavé místo, respektive na místo, kde máme nějaký zdravotní problém, a okamžitě pocítíme, jak začne bolest postupně polevovat. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.